Takže čus, dneska je 25.7. To je ta JK Bikus. JK Bikus. A jsme tady pod tím vysílačem mocným, který je na Střížovickém vrchu v Ústí nad Labem. A jsme tu z toho důvodu. Proč jsme tady dneska vlastně? No, to je skill zóna, zarostlá jak prase. To někdo vymyslel. Protože jsme tady na tom trailíku na Střížáku. Proti kterýmu se tady vymezovat, to je už jeden borec, ten to bere hustě. Pejsak péruje krásně, vidíš to, on jde ze sedla. A jaký tohle je teďka trail? Trail, to je ten stejný, jak jsme jeli, ten je modrý. Takže jsme už jeli první jízdu. Přijde mi to takový jako strašně moc nahňácaný, aby se tam toho vešlo co nejvíc. Zatáčky jsou strašně zavřený, ty dvojáky jsou hrozně ostrý, řekl bych zbytečně. No tak uvidíme, tak jedeme na to, druhá jízda. To jsou takový klopenice. No tady to zaklop, nebojí se. Jeď, nebojí se. Bylo dobrý, co? Dobrý, no. A jeď furt, neboj se to. Zkus to projet souvisle. Tak ty se vlastně přijíždí tamhle po té cestě. Skoro po rovině, jo, to je. Takže to vlastně ty bovule kopírujou tady tuhle tu cestu, je to tady pěkně. Skoro na jedné vrstevnici udělaný šikovně. On tady to je JK. Co máš dneska, JK? A co máš dneska za významný den tvůj? Dneska je svátek tvůj. Dneska má Jakubové svátek. Tak to máš od tatínka k svátku, máš výlet na trail. Maminka ti k tomu koupila hadry, takže to je kompletní set dneska, parádička.